mi to dáváš? Brekcie. Zase brekcie. Tamhle to pouzdro už je plné brekcí. Nemáš nějaké plagioklasy? Nemám. Spočítal jsem 118 geologických vzorků. Průměrná váha je 400 gramů spolu se schránkou kolem 70 kg. To souhlasí, ne? 70 kg tady. Ale na zemi to bude dělat 6x víc. Odkud se vzal ten diabas? Dám ho do tamhle té schránky. To ji pak nezavřeš. Už jsem ji zavřel. Ten byl z toho posledního naleziště. Vzpomínáš? Jak si na něm lomil ten vrták. Poslední kámen. Poslední vrták. Fuj, ten měsíční prach se taky dostane všude. Ten odstraníme. Kolik nám zbývá vody? Copak? Chceš se napít? Vezmi si z chladničky Coca-Cola. Pít nechci, chci se vykoupat. To já si dám sprchu. Vykoupu se až doma. Za 318 hodin. A jakmile nás vyloví z vody, hned si řeknu o pivu. Nevážně, po ničem tolik netoužím jako po pivu. Proč si tu člověk vlastně nemůže dát pivo? Protože Houston je poslední místo na světě, kde přetrvává puritánská etika. Dokonce i nápoje s nízkým obsahem alkoholu oslabují rozumové schopnosti a... Hele, nech toho. Radši zapni rádio. Za minutu máme mluvit s Houstonem. Naposled. Haló. Tady Houston. Mluví Houston. Slyšíte mě, mládenci? Tady Mills. Na měsíci. Dobrý večer. Aby do toho husa kopla. Ty kýcháš, Millsi. Nastydl si. Hned ti dám doktora Erigarda. Hej, Tome, pojď sem. Hlásím rýmu na měsíci. Ale vůbec jsem se nenastydl. To je ten prach. Vzorky. Zrovna jsme je nacpali do schránek. Měsíc se stává hlavně z prachu a smetí, to si nevěděl. Pořádku, pořádku. Víte, že máme k dispozici 10 minut. V důsledku librace se dostáváme do radiového stínu v 21.27. Chcete si poslechnout poslední zprávy? Mám tu pro vás záznam večerního zpravodajství NBC z Washingtonu. Zprávy? Proč ne? Jsou-li dobré? Oh, ty jsi ale vtipále. Jen co je pravda. Teď vám tady pustím zprávy a 3 minuty před fadingem si ještě naposledy řekneme naschledanou, dobrá? Dobře, dobře. Leda, že by Blob ještě něco chtěl. Nic nechci. Se mnou je všecko v pořádku. Díky. Tak to spouštím. Zde Washington. Vyslechněte si stručný přehled posledních zpráv. New York. Poplach vyhlášený v důsledku anonymního telefonátu, že v úschovně Grand Central Terminal je časovaná atomová puma, skončil šťastně dnes odpoledne. Policie nalezla pumu, která nevybuchla. Odborníci tvrdí, že se teroristé dali z největší pravděpodobností obelstít a koupili nečistý uranový izotop. V důsledku vzniklé paniky na výpadových silnicích přišlo 13 osob o život, a 37 jich bylo zraněno. Lima. Generál Díaz nepřevzal moc po státním převratu, jak jsme hlásili v poledních zprávách. Ujali se jí jeho jménem únosci, kteří se zabarikádovali v budově parlamentu a drží tam poslance jako rukojmí. Dolní sněmovna se pravděpodobně nalézá v poradní síni a horní sněmovna v suterénu budovy. Protože generála Díaze podporovala většina horní sněmovny, není v této chvíli známo, zda je generál Díaz vzbouřencem, kterého unesli teroristé, anebo zda je legálním šéfem vlády. Washington. Dnes večer byl zničen elektrickým proudem nejnovější počítač Bell Telephones Corporation. Podle zatím nepotvrzených zpráv jej zničili bývalí zaměstnanci firmy, kteří v důsledku uvedení tohoto nového zařízení do provozu přišli o místo. Nicméně neoficiální mluvčí zaměstnanců Bell Telephones, dr. Buckman, na tiskové konferenci prohlásil, že počítač byl schopen naprogramovat si vlastní likvidaci. Byl to první případ sebevraždy počítače. Ve 22 hodin budeme vysílat rozhovor s doktorem Buckmanem, který tvrdí, že nejnovější počítače znamenají veřejné ohrožení. Houston. V kosmickém středisku skončily přípravy ke startu rakety Saturn na měsíc, kde mají být vystřídáni 2 američtí vědci, kteří nyní pracují na lunární základně. Haló, tady Houston. To jsem zase já. Zbylo ještě pár dalších hlášení o neklidu a napětí v různých částech světa.
Máme k dispozici 4 minuty. Chcete si poslechnout další zprávy? A nebo si radši trochu poklábosíme, mládenci? Díky za zprávy. S tím počítačem Bell Telephones to bude nejspíš kachna, ne? Tedy aspoň náš počítač se chová slušně. No. Poslyš, opravdu je všechno připraveno ke startu? Je všechno v pořádku? Všechno klape, buďte klidní. Tom a James přiletí přesně, jako vlaky. Co? No, co jezdili před válkou. A. Nebude vám z toho smutno, že opouštíte měsíc a celou tu půvabnou krajinu? To jistě. Ale je tady hrozná nuda. Část posádky si stěžuje, že tu není pivo. V tom případě má část posádky zkrátka smůlu. U vás se pivo pít nedá. Nízká gravitace. Cože? Všechno pivo by se okamžitě proměnilo v pěnu a vyteklo by. Opravdu? A zkoušel jsi to? Co je státní tajemství. Mládenci, ještě 2 minuty, než přijde fading. Koukám se na osciloskop a vidím, že vaše nosná vlna slábne. Jestli chcete něco vzkázat, tak si pospěšte. U nás je všechno normální. Chystáme se strávit poslední měsíční noc. Přejeme vám tedy dobrou měsíční noc. Naschledanou na zemi. A našim lidem na letišti vyřiďte, aby připravili pár beden s pivem. Nejradši dánským. Čekáme na střídačku. Konec. To už asi neslyšeli. Myslíš? Myslím. Neslyšíš? Po nosném signálu ani stopy. Trochu to zesílím. To praská matička země. Hned to skončí, jakmile se ponoříme za obzor. Ale co, radši to vypnu škoda proudu? Tak to bychom měli. Co budeme zatím dělat? Ku podivu nejsem vůbec ospalý. Nedáme si partičku pokra? Ne, děkuju, nechci, pořád vyhráváš. Protože nedovedeš blafovat. Ale všechno se dá naučit. Pojď, zahrajem si. Nemám chuť. A karty padají na stůl tak pomalu, že je všechno vidět. No a? Chceš snad říct, že při hře využívám slabou gravitaci? Ne, ne, kde pak? Chci říct si, že musíme dodržovat předpisy, je čas nahlášen. Škoda, že se pokr nedá hrát s naším počítačem. To je veliký nedostatek. Bude se v tom muset udělat náprava a zařadit mu to do programu. Pozor, mluví Lunak. Je 21:29 pozemského času podle Greenwiche a 1:00 lunární noci. Podávám obvyklé hlášení. Vlivem librace zapadla měsíční základna pod rádiový obzor a 219 hodin nebude mít spojení se Zemí. Venkovní teplota klesla na -139 stupňů. Během uplynulé hodiny jsem zaznamenal 3 velmi slabé vzdálené otřesy, způsobené dopadem meteoritů. Uvádím odpočty současného stavu na měřících přístrojích základny. Hlavní nádrž vody 2970 litrů. Sanitní nádrž 148 litrů. Teplota plus 19 stupňů Celsia. Objem kyslíku ve vzduchu 23%. Znečištění markaptanem v normě. Zanedbatelné. Vypni ho, nebo si ho poslouchej sám. Já se jdu koupat. Nemůžeš to vydržet ještě pár minut? Intenzita elektrického proudu 1,116 amperů. Rezerva činí 1570 amperhodin. Já bych ho vypnul. Ne. Tak ho aspoň stlumím. Připomínám, že je nutno šetřit vodou a energií. Ale já se vykoupu. S kým se to hádáš? S počítačem? Jsi nějak podrážděný. Nic tak neuklidní člověka jako koupel. Pomocné agregáty jsou v naprostém pořádku. Za minutu podám hlášení o stavu zásoby kyslíku na základně. Pozor, mluví Luna. Podávám důležité hlášení. Pozor, mimořádná zpráva. Pozor, oznamuji ohrožení 1. stupně. Pozor, oznamuji ohrožení 1. stupně a postup P jako poplach 107. Co to povídáš, jaké ohrožení? Oč jde? Pozor, tlak kyslíku v hlavní nádrži se za minutu snižuje v průměru o 9 až 9,76 kilopondů na čtvereční centimetr. Kyslík? Klesá tlak? Pozor,
Začátek postupu B jako poplach 1.07. Ve 21 hodinu 40 minut tlak kyslíku v hlavní nádrži činil 190 kilopondů na centimetr čtvereční. Utíká kyslík? Určitě. Kudy? Nádrž netěsní kde? Hlavní utěsnění potrubí A27, ústřední vysokotlaký ventil a těsnění B, D a H18 jsou v normě. Tlak kyslíku v hlavní nádrži stále klesá. Jak můžou být v normě, když tlak klesá? Okamžitě přečerpej kyslík do rezervní nádrže. Ve shodě s prvním bodem postupu P jako poplach 1.07 přečerpávám kyslík z hlavní nádrže do rezervní. Tlak v rezervní nádrži činí 89 kilopondů na centimetr čtvereční. Tlak v hlavní nádrži stále klesá. Nyní činí 70 kilopondů na centimetr čtvereční. Utíká až hrůza. Co se stalo? K urychlenému poklesu tlaku v nádrži došlo z toho důvodu, že kyslík byl z části přečerpán do rezervní nádrže. Čidla neukazují žádné odchylky od normy. Tlak kyslíku v hlavní nádrži činí nyní 66 kilopondů na centimetr čtvereční a stále klesá. Kudy utíká ten kyslík? Kudy? Odpověz! Údaje jsou nedostatečné. Pozor! Rezervní nádrž byla naplněna kyslíkem na maximum. Tlak v rezervní nádrži činí 90 kilopondů na centimetr čtvereční. Tlak v hlavní nádrži stále klesá. Nyní je 57 kilopondů na centimetr čtvereční. Určitě tam je díra. Ale kde, kde? Potrubí a hlavní ventil jsou v pořádku. To budou redukční ventily. Určitě. Lunaku, proč neodpovídáš? Indikátor ukazuje, že reduktor a redukční ventily mají dokonalou hermetičnost. Kolena těsní dobře. Tlak v hlavní nádrži klesá. Nyní činí 50 kilopondů na centimetr čtvereční. A jak to vypadá s rezervní nádrží? Tlak v rezervní nádrži je beze změn. Činí 90 kilopondů na centimetr čtvereční. No, jen si zpívej. Lunaku. Lunaku, kolik hodin nám vydrží kyslík z rezervní nádrže? Při šetrném odběru podle mimořádného postupu P jako poplach obsah rezervní nádrže vystačí na 280 hodin pro jednoho člověka. Ale to je málo. Zatraceně málo. Lunaku, doplní ještě kyslíkem. Převeď z hlavní nádrže všechno, co jen půjde. Maximální tlak v rezervní nádrži smí činit 85 kilopondů na centimetr čtvereční. Shodně s postupem P jako poplach 1.07 překročil jsem dovolený tlak v rezervní nádrži o 5 kilopondů na centimetr čtvereční, aby zásoba kyslíku byla maximální. Další zvýšení tlaku může vést k roztržení nádrže. Pozor! Hlášení v rámci postupu P jako poplach 1.07. Tlak v hlavní nádrži stále klesá. Nyní činí 41 kilopondů na centimetr čtvereční. Pořád utíká. Všemohoucí bože, proč s tím nic neuděláš, Lunaku? Údaje jsou nedostatečné. Pozor, nyní uslyšíte instrukce, jak se zachránit v případě uplatnění postupu P jako poplach 1.07. Ano. Oddíl únik kyslíku a nebezpečí zadušení. Tlak kyslíku v hlavní nádrži klesá z nezjištěné příčiny. Nyní činí 32 kilopondy na centimetr čtvereční. Za předpokladu, že bude nadále unikat tímto tempem, nulový tlak v hlavní nádrži nastane za 9 až 10 minut. Indikátory A, B, D a skupiny H26 jsou v normě. Zesílená těsnění na potrubí vedoucím na základnu před reduktorem a za reduktorem jsou v normě. V normě! Reduktor a všechny redukční ventily jsou v normě. V normě, všechno odpovídá normě. Jenomže kyslík utíká. Je to tak, Lunaku? Ano. Protože soustava ukazatelů kontroluje pouze nekryté části nádrže a potrubí, existuje možnost uvedená v soupisu havarijních příčin oddíl 8,
odstavec 12, paragraf 04. Nezdržuj. Že ochranný ocelový kryt hlavní kyslíkové nádrže praskl v místě, kde je zapuštěn v betonovém osazení do skály. Pravděpodobnost, že praskne dno ocelového krytu kyslíkové nádrže, je podle soupisu paragraf 05 1 ke 400 miliardám. Pozor, podávám průběžné hlášení v rámci instrukce, jak se zachránit v případě uplatnění postupu P jako poplach 107. No. Tlak kyslíku v hlavní nádrži klesá nyní pomaleji, protože kyslík má už menší vlastní tlak. Nyní je 28 kilopondů na centimetr čtvereční. To je ta instrukce, jak se zachránit? Spíš nekrolog. Nedá se zvýšit tlak v rezervní nádrži. Vzrůst tlaku v rezervní nádrži o jediný kilopond na centimetr čtvereční zvětšuje pravděpodobnost, že se nádrž roztrhne exponentem mocniny 3. Tak co je s tím návodem k záchraně? Lunaku! Pozor, mluví Lunak. Uslyšíte instrukci, jak se zachránit podle postupu P jako poplach 107. Bod 01 instrukce. Se zřetelem na to, že lidský organismus spotřebuje nejméně kyslíku při odpočinku, všem lidem přítomným na základně se doporučuje, aby neprodleně ulehli na záda, co? Uvolnili svalstvo a pomalu oddechovali, ne víc než 14krát za minutu. Současně se doporučuje myslet na příjemné věci, pokud možno neutrální, neboť veškeré intenzivní a vytrvalé přemýšlení zvětšuje látkovou výměnu a tím i odběr kyslíku. Myslet na něco hezkého. Poslyš, Lunaku, přidej ještě aspoň takových 200 liber kyslíku do rezervní nádrže. Přikazuju ti, co máš udělat ihned. Spust kompresor, slyšíš? Nemohu příkaz splnit, neboť podléhám omezením daným postupem P jako poplach 107. V souhlase s instrukcí, jak se zachránit, mohu sdělit místo, kde je uložena cívka omezujícího programu. Kromě toho mohu být jako celek odpojen od kontroly zařízení základny a pak můžete jednat podle vlastního uvážení a na svou odpovědnost. Tento krok bych ale nedoporučoval, protože parametry úniku kyslíku nasvědčují tomu, že veškerý kyslík unikne z hlavní nádrže dřív, než bude možno zmíněná omezení odstranit. No alespoň tohle je jasné. Vlope! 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 Proč ten křik? Chceš se osprchovat? Hned jsem hotel. Nechci se sprchovat. Chci žít. Co je s tebou? Ty ale vypadáš. Co se ti stalo? Oba vypadáme stejně. Uniká kyslík, kamaráde. Všechen kyslík utekl z nádrže. Všechen kyslík. Co je to za hloupé vtipy? Nevěříš? Tak si poslechni tohle. Pozor, mluví Lunak. Instrukce, jak se zachránit podle postupu P jako poplach 107, zapojena. Na základně byl vyhlášen poplach zvýšeného ohrožení. Tlak kyslíku v hlavní nádrži je nyní 8 kilopondů na 1 cm čtvereční. Tlak v hlavní nádrži stále klesá, nyní ale stále pomaleji. Podle údajů manometru uniká kyslík z hlavní nádrže. Kudy? Místo, kudy uniká, nebylo zjištěno, protože údaje jsou nedostatečné. Hlavní havarijní program předpokládá pravděpodobnost 1 ke 400 miliardám. Pozor! V rámci postupu P jako poplach, dříve než budu pokračovat v instrukci, jak se zachránit, uvádím stav na indikátorech základny. Na kolenech potrubí a na redukčních ventilech je všechno v normě. Vypni to kvákání. Musíme si rozmyslet, co budeme dělat. Kyslík v hlavní nádrži není, ale co rezervní? Ta je plná. Podle počítače kyslík vydrží na 140 hodin. Na 140 hodin? Ano. A
Pro dva lidi? Jasně, pro dva. Můžeš si to ověřit. Lunaku, na jak dlouhou dobu vystačí kyslík? Kyslík v rezervní nádrži stačí pro dvě osoby na 140 hodin. No prosím. Při minimální, na nejvýš hospodárné spotřebě a na 280 hodin pro jednoho člověka. Pokračuji v instrukcích, jak se zachránit podle postupu P jako poplach 107. No. Se zřetelem na to, že lidský organismus spotřebuje nejméně kyslíku při odpočinku, všem lidem přítomným na základně se doporučuje, aby neprodleně ulehli na záda, uvolnili svalstvo a oddechovali pomalu, ne víc než 14krát za minutu. Současně se doporučuje myslet na příjemné věci. No tak, přemýšlejme o příjemných věcech. 140 hodin, že? A loď přiletí za 280. Toho se nedožijem. Vypadá to tak. Jak k tomu došlo? Takhle najednou. Nevím. On taky nic neví. Údaje jsou nedostatečné. Slyšel jsi to, ne? Zdá se, že spodní pancíř praskl, únava materiálu, nebo... Ne. Na tom teď nesejde. No, tak se tedy položíme, ne? Pěkně na znak. Musíme uvolnit svalstvo. A proč? Při minimální spotřebě vystačí kyslík na 140 hodin. A loď přistane o 140 hodin později. Místo toho, abychom se udusili v leže na zádech a s myšlenkami na příjemné věci, je lepší hledat nějaké východisko, ne? Můžeme se poradit. To můžeme. Ale vezmi si něco na sebe, stojíš tu jako nudista. Co? Že tu stojíš jako nudista. Já. Teď je nejdůležitější zachovat si chladnokrevnost. Sakra, tuhle košili jsem měl tak rád. Když to na sebe tak rveš, nediv se, že praskne. No. Herkot. Dělej si, co chceš, ale já rozhodně zůstanu natažený. V leže můžeš taky mluvit. A instrukce jsou na to, aby se dodržovaly. Pozor, podávám zvláštní hlášení v rámci postupu P jako poplach 107. Tlak kyslíku v hlavní nádrži klesá pod 4 kilopondy na centimetr čtvereční. Protože tento tlak nestačí k zásobování základny, zásobování základny přebírá rezervní nádrž. Pozor, pokračují v instrukci, jak se zachránit podle postupu P jako poplach 107. Po celou dobu, kdy trvá zvýšené ohrožení, nedoporučuje se požívání pokrmů. Týká se to především bílkovin, které mají vysokou kalorickou hodnotu. Protože se během trávicího procesu zvyšuje látková výměna, zvětšuje se tím i spotřeba kyslíku. Proč si ho vypnul? Musíme se spojit s Houstonem. Ať urychlí start rakety. Zapomínáš, že s nimi nemáme žádné spojení. Sakru. Lunaku, kdy budeme mít zase spojení s Houstonem? Mluví Lunak. Základna se vlivem librace nyní nachází v rádiovém stínu pod obzorem měsíce. Od této chvíle potrvá rádiový klid plných 218 hodin. Pokračuji v instrukci, jak se zachovat podle postupu P jako pop. To je moc dlouho. Konečně. To už stejně. No tak, co uděláme? Lehni si. K věčnému odpočinku? Zatím ještě vydržím. Ale přece tady musí být kyslíkové lahve pro skafandry. Kde jsou? Zbyly už jen dvě. V každé je 8 liber kyslíku. Takže jsou prázdné. Prázdné se dali naplnit kyslíkem, dokud ještě neutekl z nádrže. A ty místo, abys to udělal... Jenom se uklidni. Sám si včera tam u té skalní homoletoricilim všechny prázdné lahve vyhodil.
Tak co? Co kdybych ještě zkusil spojení s Houstonem? Co tomu říkáš? Marná snaha. Jsou za rádiovým obzorem. No za pokus to stojí. Halo, Houstone. Halo, Houstone. Ozvěte se, volá Měsíc. Jsme ve velmi vážné situaci. Houstone. Slyšíte nás? Houstone. Jsme ve smrtelném nebezpečí. Unikl nám kyslík. Houstone. K čertu. Přestaň sebou vrtět. Radši se natáhni a nehýbej se. Řekněme, že si lehnu. K čemu to bude? Budeme mít větší šanci. Myslíš? Řekneš mi, v jakém směru? A raketa snad přistane dřív. Ale tomu nevěříš ani ty sám. Víš co? Poslouchám. Něco bychom mohli udělat. Neříkám, že hned. Ale je třeba promyslet všechny eventuality. Co máš na mysli? Aha. Přesně tak. Se mnou nepočítej. Mám ženu a děti. Mě k ničemu takovému nepřemluvíš. K ničemu tě nepřemlouvám. Ale oba můžeme... Jak to oba? Existuje starý a osvědčený způsob, který nám oběma dá stejnou šanci. A rozhodne za nás naprosto nestranně. Losování? Dejme tomu. Nejde mi jen o rodinu. Ale odporuje to mému přesvědčení. Člověk nemá právo to udělat sám. Co ti v tom brání? Pán Bůh? Teď právě není vhodná chvíle na to, aby ses vysmíval mému přesvědčení. Ale vůbec se nevysmívám. Vždyť právě víra přikazuje milovat bližního svého. A ty přece nevěříš. Ale ty ano. Nech toho. Je to cynické. A hloupé. Proč jsi vstal? Přestaň chodit, slyšíš? Spotřebuješ takhle víc kyslíku. A co na tom? Stejně nevystačí. Okrádáš mě o kyslík. Jak to? Já podle instrukcí ležím a ty je porušuješ. Máme menší spotřebu, ty větší. Máme jí mít oba stejnou. Navrhuji nějaké ušlechtilejší téma. Což takhle sepsat poslední vůli? Není třeba. Stejně bude všechno, co jsme řekli a co ještě řekneme. Nahrané na pásku. Zajímalo by mě, kde ten pásek je. Nikdy jsem se o to nestaral. Lunaku! Mluví Lunak. Poslouchám. Ty zaznamenáváš všechny hovory? V mé sedmé sekci je ve skleněné schránce zapečetěný magnetofon s kazetami a měničem kazet. Zařízení pracuje zcela samostatně, má samostatné napájení. Aha. Záznam se nedá vymazat. Při každé výměně personálu základny je záznam odvezen na zem a v Houstonu si ho poslechnou. V Houstonu? Ano, v Houstonu. Magnetofon má samostatný napájecí zdroj. Proč? Magnetofon je napájen proudem z vlastního atomového mikroreaktoru, chráněného pancířem, a to z toho důvodu, aby záznam přetrval i katastrofu na základně a také proto, aby nebyl závislý na napětí elektrické sítě základny. Chápu. Někdo by mohl udělat zkrat a magnetofon by se zastavil. Myslelo se na všechno. Kryt jistě nebude jen z obyčejného skla, že? Kryt magnetofonu je zhotoven z velice odolného, nerozbitného skla. Pozor, mluví Lunak. Pokračuji v instrukci, jak se zachránit podle postupu P jako po... Co pořád máš? Hraješ si nebo co? Nech ten přístroj na pokoji. Neslyšel jsi, co říkal počítač? Dovnitř se nedostaneš, jenom si ulámeš nechty. Neulámu si nechty, protože se ničeho nedotýkám. Okamžitě nech ten magnetofon na pokoji a lehni si, slyšíš? Nechce se mi ležet. A kromě toho tě žádám, aby ses ovládal. Začínáš být agresivní. Já? Ty, ovšem. Jestli tě tak rozčílilo, že jsem se koukal na magnetofon, už si ho ani nevšimnu. Spokojen? Snad bychom udělali nejlíp, kdybychom se pokusili usnout. Ve spánku je spotřeba kyslíku menší. Ty bys usnul? To tě tedy obdivuju. Stačí si vzít tabletku na spaní. Myslíš? Ano. No dobrá. Tak to uděláme. Kde je? V lékárničce? Jistě. Co to děláš? To, co jsi mi poradil. Tady ho máme, Sekonal. Nech to tam.
Vezmu si tabletku sám. Tady máš, já už jsem si jednu vzal. Co je s tebou? Proč na mě tak zíráš? Dej si svou tabletku na jazyk a já udělám to též. Jak si přeješ. A proč mě spolkneš? Nejdřív ji musíš rozkousat. Nevím, že bys to dělal. Pak ji spolkneme na 1, 2, 3. Dobře? Když ti na tom tak záleží. 1, 2, 3. Nepolkl si. Protože jsi z tabletku taky nepolkl. Já ti nevěřím. Já tobě taky nevěřím. Proč ne? Protože si hraješ na svatouška. Ostentativně si slehl, abys ukázal, že na rozdíl ode mě ty instrukce dodržuješ. A navíc si mě denuncoval. Denuncoval já? Co to povídá? Ano, denuncoval. U letového střediska. Nejsem ani hluchý, ani padlý na hlavu, kamaráde. Krytu magnetofonu jsem se vůbec nedotkl. Ale ty jsi říkal, že se pokouším dostat k přístroji. Jako mi nestačilo, když jsem odpověděl, že se nedotýkám ničeho. Začal za mými zády něčím škrábat, to je nahráno. Udělal jsi to schválně. Pokoušel ses proti mně vzbudit podezření, že se snažím dostat k magnetofonu. To ses taky snažil. Na to odpoví znalecký posudek, víš? Záznam vzdáleného zvuku vypadá naprosto jinak než zvuk zachycený z bezprostřední blízkosti. Já jsem stál u počítače a ty si ležel. A škrábal si po něčem nechty. Tobě se asi něco zdálo. Cože? Snad se ozval nějaký náhodný zvuk, ale já jsem ho vůbec nezaregistroval. A vyprošuju si, abys se mnou mluvil takovým způsobem. Neznáme se od včerejška. Jsi impulzivní člověk, ale bez ohledu na to, jak všechno dopadne, apeluju na tvoje vlastnosti, lepší vlastnosti. Je to snad. Uvažuj! Bylo by přece hnusné, kdyby se tu mělo něco stát. Něco, co je v rozporu s naší solidaritou. Co tím sleduješ? Každý z nás má přece lepší a horší povahové rysy. Ty taky nejsi svatý. To ani netvrdím. Prostě ti navrhuji, abychom se chovali tak, jak to situace vyžaduje. Slušně a rozumně. Takže jsi změnil názor. Nerozumím. Chceš losovat? Ne. Žádám tě, abys o tom už nemluvil. Nerozčiluj se. Zeptal jsem se, protože jsi přece sám říkal, že se máme chovat rozumně. A slušně. Nepodaří se ti překroutit ani jediné slovo. Máme tu svědka. Zbytečně se vzrušuješ. Jediné slovo. Promiň, jestli jsem tě špatně pochopil. Teď zase řeknu já. Lehneme si. Jistě. Když mi nedůvěřuješ, lehni si na tuhle stranu. Budeš na mě vidět. I když ti ode mě nehrozí ani to nejmenší. Co je s tebou? Střídavě bledneš a rudneš. Nechceš se napít vody? Já. Třesou se ti ruce. Dávej pozor. Upadne ti sklenice. Láři. Tu sklenici si rozbil ty. A nevíš, jak jsem to mohl udělat? Stál jsem od tebe na 3 kroky. Ty jsi ji rozbil. Schválně si ji hodil na podlahu, protože sice zvukový záznam máme, ale ne obrazový. Chtěl jsi mě obvinit, ale to se ti nepovede. Obvinit, pro boha, z čeho? Že jsi upustil sklenici, to je zločin? Aha. Rozumím. Už podruhé si na mě políčil past. Nejdřív slavná komise se Blob pokoušel dostat k magnetofonu, ale to se mu nepodařilo. Pak rozbil sklenici a říkal, že ji upustil Mills, protože se mu třásly ruce. Blob, ten šejdíř. A navíc, kdyby se Blobovi něco stalo, znamená to, že doktor Mills musel jednat v nutné sebeobraně. Podívej, tak jestli se takovým způsobem budeš chovat i dál a na jedné straně apelovat na mé lepší já a zároveň provádět takové podrazy, tak se ve své kabině zabarikáduju. Rozuměl jsi? Velice dobře. Chceš ze mě udělat pomatence. Paranoika, ale to se ti jen tak nepodaří. Proč bych z tebe dělal blázna? K čemu mi to bude? To víš sám až moc dobře. No to nevím. To skutečně nevím.
Dejme tomu, že se chováš nepříčetně. Chovám se docela normálně, to znamená, jak se sluší a patří. Tak dobře, tak se chováš docela normálně. Jistě. Když chceš, můžu to i 10krát opakovat. Doktor Mills se chová docela normálně. Normálně. Samozřejmě, normálně, on se chová docela normálně. Už jsi spokojen? Já jsem říkal jen to, že se dejme tomu začneš nepříčetně chovat. Ne, počkej. A že to bude zaregistrováno. A co mi z toho kyne? Trváš na tom, abych to řekl? Jistě, prosím tě o to. Dobře. Co to máš v kapse? Co v které? No v té. V téhle mám kapesník a mikrometr. No a v té druhé? No. V druhé kapse mám tušku a zápisník, to je všechno, vidíš to na vlastní oči. Máš tam ještě něco? Tíží ti to kapsu. Zavírací nůž máš ty, ne já. Sám si mi ho ukazoval. Den před startem ti ho věnoval syn? Máš na něm monogram? Nosíš ho v kapse a teď to budeš předstírat, že ho nemáš? Protože ho máš ty. Vzal jsi ho, abys otevřel láhev Coca-Coli. Je na něm i otvírák. Ležel na stolku vedle mikroskopu a ty jsi ho vzal. Já, že ti vzal nůž? Ano, ano, viděl jsem tě. Člověk, který umí zacházet s mikroskopem, nemusí vůbec přivírat druhé oko. Prohlížel jsem si sice preparát, ale druhým okem jsem registroval, jak jsi vzal nůž. Kdy to bylo? Dnes v poledne. Před obědem, netvař se, že si na to nespomínáš. Rád bych věděl, k čemu by mi tvůj nůž byl. Tě. Vždyť nahoře na chladničce leží univerzální otvírák. To není pravda, není tam a já ti nedovolím, abys ho tam teď podstrčil. To je moc průhledná lež, kamaráde. Jestli můžu otvírák položit na chladničku, znamená to, že vím, kde je. A jestliže to vím, k čemu by mi pak byl tvůj nůž? Ale ty ho máš. Vidím, jak ti dělá bouly na kapse. A já tě zase vidím nasedat do tanku. Existují jen dvě možnosti, podívej. Buď máš halucinace, nepočkej, a nebo lžeš. Protože jsem žádný nůž neměl ani nemám. Kdybych si ho chtěl vzít, požádal bych tě o dovolení. Jistě, jistě. A jistě, a magnetofonový pásek by to zaregistroval. Přece jsem dopoledne nemohl tušit, že nám večer uteče kyslík. Nejsem žádný jasnovidec. Neměl jsem žádný důvod, abych ti bral nůž, zatímco se stydíval do mikroskopu. Vidíš, zač stojí tvoje argumenty? Podívej, dej si na hlavu studený obklad. Ty jsi ale záludný. Když si pomyslím, že jsem tě považoval za slušného člověka. Cože? Ale ano, varovali mě před tebou už dávno, ještě ve středisku. Udělal si náramně rychlou kariéru. Šel si přes mrtvoli. No tak tomu se říká manévr na odvrácení pozornosti. Mou kariéru nech na pokoji. Pořád se držíš stejného schématu osočování. Nejdřív magnetofon, potom sklenice a teď je na řadě nůž. No nevím, jestli trpíš stihomamem, ale v každém případě jsi začal být nebezpečný. Vlastně bych tě měl svázat. Nepřibližuj se ke mně! Slyšíš? Nepřiblížím se k tobě, ani kdybys mě o to prosil, nejsem hlupák. To by byl gambit. Jaký gambit? Mluvíš z cesty! Okamžitě všechno překroutíš. Tak, jako si to dělal doposud. Nejdřív si využil toho, že jsem koukal na magnetofon. Potom, když ti upadla sklenice, otočil si to proti mně a křičel si, že jsem ji rozbil já. A potom přišel nůž. Tvůj nůž s tvým monogramem. Tudíž, kdybys mě žádal, abych k tobě přistoupil, lhostejno pod jakou záminkou, dostal bych se do pasti. Mám ti říct, co jsi na mě nastražil? Vykřikl bys, že jsem tě napadl a vytáhl na mě nůž, abys mě probodl. A při přehrávání pásku v Houstonu by slyšeli tvůj křik a ty bys jim vysvětlil, že se ti povedlo mi nůž vyrvat a že jsi jednal v nutné sebeobraně. Proto si mě předtím neustále očerňoval. Omotal jsi mě řetězem podezření, ale já tvůj plán zmařil. Nic mi neuděláš. To jsou ale žvásty. To ty jsi přece před chvílí prohlásil, že mě chceš svázat. Neříkal jsem, že tě chci svázat. Říkal. Ne, říkal jsem, že bych tě svázat měl, protože jsi nebezpečný. A hned si toho využil a křičel si, abych se k tobě nepřibližoval. A přitom já se vůbec nehnul z místa. Blob otevřel nůž. To jsi udělal ty? Ne. Vyndal si nůž z kapsy a otevřel si ho? To není pravda. Jenže znalecký posudek prokáže, z které strany se ozvalo cvaknutí při otvírání nože. Odtud, kde stojíš ty? A nebo odtud, kde stojím já? Nepřibližuj se ke mně! Zůstaň na místě! Nemůžu stát na místě, když na mě jdeš nožem. Musím uhýbat. Háři! To já musím uhýbat! Mills není žádný prostáček.
Pochopil, že se prozradil, protože cvaknutí se ozvalo z jeho strany. Ne. Proto zamířil ke mně a já mu musel uhnout. Ne. Mills se tak snaží znemožnit zjištění svého výchozího postavení. Obešli jsme celý kruh. Lžeš, půl kruhu. Stejná taktika jako doposud. Mills má nůž a já jsem bezbraný. A proto si vezmu geologické kladívko, které leží na stole. A co si vymyslíš teď? Na stole žádné kladívko neleželo. Prosím, kladívko tam nebylo. Co jsem tedy vzal? Nic, jenom si klepl prsty do stolní desky. Chystáš zas nějaký další podraz. Ty máš nůž a já mám kladívko. To není pravda. Ano, tvoje převaha se zmenšila. Vzhledem k tomu navrhuji... Au! Mills po mně hodil kyslíkovou láhev. Ležeš! Ležela na podlaze a ty jsi do ní kopl. Millsi? Nech tu druhou lahev na pokoji. Zvedl jsem ji, vzal jsem si ji, abych se měl čím bránit. V tom případě musím i já. Mills mě napadl. Blob mě napadl. Naposledy se snažím do toho šílenství dostat špetku rozumu. Jestli oba budeme jednat jako dosud... Bude nás to stát oba život. Navzájem se držíme v šachu. Já jsem sice mladší a silnější, ale až zeslábneš, zamkneš se ve své kabině a zabarikáduješ dveře. Udělal bych samozřejmě totéž, kdybych zeslábl první. Pokus se uvažovat logicky. Jestliže se v kabině zabarikáduješ a já tě nebudu moci vůbec ohrozit, prostě se uvnitř udusíš nedostatkem kyslíku. Ty tam a já tady. V každém případě se udusíme oba. A před smrtí se ještě vzájemně pošpiníme. Co pak tobě na tom nezáleží? Co tedy chceš? Totéž, co jsem říkal na začátku. Losovat? Ano. Nevěřím, že to myslíš poctivě. Zase to bude nějaký trik. Podle všeho bys jako jediný můj návrh bral, kdybych ti nabídl, že se před tvýma očima oběsím, co? Jenže s tím nepočítej. Říkám ti, losujme. Budiš. Řekni mi, jak si to představuješ. Ten, kdo losování prohraje, odejde do své kabiny a vezme si jed. Ve skříni s chemikáliemi je kyanid draselný. Ten, kdo prohraje, se před požitím jedu zamkne v kabině, aby nepadlo podezření na toho, kdo přežije. Co tomu říkáš? Dobře. Mám v kapse dolarovou minci. Já jsem Orel, ty pana. Já pana. Čí strana padne, prohrává. Čí strana padne, prohrává. Ano. Až mince zůstane ležet, řekneme oba, která strana padla. Platí? Tak jo. Pozor. Házím. Pana. Orel. Pana. Orel. Ne, je to pana. Blope, podívej se pořád. Řeš, Mirsi, je to pana. Orel. Pana. Orel. Mirsi, je to pana. Ježiši Kriste, je to Orel. Pana, Mirsi, Orel. Říkám, že je to pana. Orel. Takhle se nikam nedostaneme. Zase jsme v slepé uličce. Vlastně jsem to od tebe mohl čekat. Co? Ale ještě není všechno ztraceno. Co chceš dělat? Musíme se obrátit na někoho třetího. A nikdo třetí tady není. Ale je. Kdo? Počítač. Počítač. Ano. Zapojíme ho, aby podal hlášení. Počkej. Jestliže ve 12. slově, které pronese, bude sudý počet písmen, no, vyhráváš ty. Když bude počet písmen lichý, vyhrávám já. Souhlasíš? To, co říká počítač, nemůže nikdo z nás zmanipulovat ani předvídat. Právě. Dobrá, souhlasím. Ale zapni ho tak, aby mluvil pomalu, abychom mohli slova přesně počítat. Samozřejmě. Tak připrav se. Pozor. Zapínám. Teď. Mluví. Jedna. Jedna. Luna. Dva. Je.
Postup. Tři. P. Čtyři. Jako. Pět. Poplach. Šest. Instrukce. Sedm. Jak. Osm. Devět. Zachránit. Deset. Přikazuje. Jedenáct. V. Dvanáct. Lichý počet. Dvanáctým slovem bylo V. V se nepočítá. V není slovo ani slabika. Dvanáctým slovem bylo bodě. Čtyři písmena, sudý počet. Vyhrál jsem já. Ale kde pak? Ale ano. Tenhle podvod ti neprojde. Ale kamaráde... Podívej, podmínky losování jsou zachyceny na pásku. O žádných výjimkách se nemluvilo. V je slovo. V. Vyhrávám já. V. A to není slovo. To není pravda. Jež všechno si vyhrávám. Jdeš si vzít kyanid honem. Já si ho mám vzít já. Ty si ho vem. Nestrkej do mě. Nikam nepůjď. Necháš to. Co si tu dovoluješ? Měl si pust mě. Lope, přestaň mi škrtit. Odhoď ten nůž, měl si. Ne, Blob mě chce zabít. Jakmile se rezervní nádrž naplní kyslíkem a je dosaženo maxima, to je tlaku 90 kilopondů na centimetr čtvereční, přistoupíme k dalšímu, třetímu bodu záchranné akce. Je to operace S jako spása. V podlahové krytině je třeba nalézt čtvercový poklop označený červeným písmenem S jako spása. Tento čtverec zvedneme a výjmeme. V prostoru pod poklopem je umístěna havarijní aparatura k elektrolýze vody. Elektrolýzou se voda rozkládá na své složky, kyslík a vodík. Aparaturu spojíme kabely z vývody E4 a E5 na rozvodné desce. Baterie akumulátorů dodává stejnosměrný proud, který vyrobí rozkladem vody kyslík v dostatečném množství pro dva lidi na dobu 250 hodin. Kyslík, který se hromadí v křemíkové nádrži, se vypouští do obytných místností základny, zatímco vodík musí být odváděn ven zvláštním potrubím T6, které je označeno zelenou luminescenční barvou. Aby byl zajištěn dostatečný přívod kyslíku pro dvě osoby, je zapotřebí nastavit ventil na písmeno S jako spása. Havarijní aparatura může být uvedena do provozu během 8 minut. Jakmile je uvedena v chod, i nadále je nutno omezit spotřebu kyslíku. Proto se doporučuje položit se na záda, uvolnit svalstvo a myslet na věci příjemné nebo alespoň neutrální.